Má bundu Červeného kříže, takže dneska bez práce. Tak? Powerbanku. Pojď do vápna! Ještě, Aďo! Jelej! Nevadí, nevadí! Nevadí, nevadí, nevadí! Dobrák!
Pojďme tady. Kůj, kůj, kůj. Kůj, koukej, koukej. Nikola, nechrápejte. Pojď, Hredo, postavte se, hrajte. Nic se neděje. Naši, to je tvoje hráčka, ty jsi bez nikoho. Stoper se tam posunuje místo tebe. Ty vole, kde stojíš zase, kde čumí? Ano, skvělý, super, máme rožek. Pojďme, dobrý začátek. Musíš pomoct. Počkej, kdyby jenom. Pojď. Dobrý, dobrý, ty za chvíli pozdraváš. Připrav to. Míšo, Megi, jde to urát na aut, ne na rok. Megi, zase, jo, budou dvě. Ano, Aďo. Dobrý balo, pojď tam! Dobrý balo, Maruško! Pojď o to šatlí! Tuhněte, tuhněte! Ještě jdem! Máte po větru, o, pozor! A na to ještě pětí maky! Vaka, pojď zkušení! Dávej, dávej! Si to! Nikčade proti Aďa, zabíhej za ní! Jo, Nikča proti, podlouží Aďa za ní! Jenom stůj, Kájo! Kájo, stůj jenom! Rozběhnite se, Verčo! Běž, Verčo, běž, domluvci, domluvci! Skvěle, Májo, skvěle! Výborný návrat, super, silnej! Kato, přesně tyhle balóny, jo? Opatrně na to! Pojď, balónky, pojď, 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 Zadko, nahoru pojď. Sezdí, jo, sezdí. Nechod za ní, sezdí. Paní rozhodčí, tohle už je offside. Ještě jste jasný offside.
To není možný! Kajno, nepředbíje je! Ta co vázuje, když se dostane do hry, kdo bude bránit? Do vápna, zapí se! Eliško, pojď se tu uní! Pojďte! Jasko, seběli tam taky! Pojď do uní! Ben! Zada! Ben, pojď!
Postavte se, Máši, a už hrajme! Jdete moc blízko, jo? Ať máte si ten, tu možnost si se běhnou! Kajo, stůj za něj v klidu! Liča, Liča! Pojď, hodíme, jenom odkopávaj! Jenom odkopávaj, pojď je to na zem! Vykombinuj to! Tere, co propadne máš ty? Megi, zase, jsou dvě! Pojď veď. Edo, tak ať můžeš se vrátit, jo? Rozhodně, rozhodně. Nefaul, Kladžu. Kladžu! Silo. Pojď proti balónu! Je Silo, pravý běh, ono se nechá přehodit. Už ona nekoumne. Pojď balón! Zavři to tam! Máme Mine a pojď hrát! Máro, pojď hrát! Máme tam pořadatele, neboj! Běž, tady stojíš, běž! Pojď tam, si tlačí, tlačí! Pojď, co je, co je, co je? Co je? Dobře vystoupení, dobře vystoupení! Hele! Hele, ještě vyjdeš sama! Hrčo, hraj, ale to není konec! Hraj, Mašo! Rozvíjete se jí! Vždyť do poláně, neboj se! Pojď, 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 poj
Jdem na zemi ten balón. Pojď, rozhodčí, už si to posunula o 10 metrů ten balón. Hlavně si ten balón posunula o 10 metrů. Neposouvej zeď. Posuň ten balón zpátky. Ona si posunula balón, paní rozhodčí. Ne hlavou to bylo. Ven. Blíž k bráně. Jero, kam se nabízíš, víš blíž? Vůbec nevadí! Tady necouvej mi! Tak se nějaká rozhoď to škává.
Čáru, ale. Zaverču! Cože? Ježiko! To loví! Tady, vy to podkopni! Zara! Ještě, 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 ještě,
Pošol. Tak to zjednoduš přes line. Odsouni, couni, couni! Jen mám! Tady je to zlá.
Ty vole, ale. Vodík, můžeš, hrajte rychle, Maruško, hrajte! Může! Nebojte se hrát! Ano! Ano! Najdi volnou hráčku! Dobře, Eliška, to krytej balón! Pojď, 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 p
Babuš! Pojď za ní! Zara! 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 Z
ještě. Zapí!
Thank you.
Jo, hrnek mám, ale... Hrnek máš, ty potřebuješ jenom nápoj. Jo, já jsem dostal, jo, to ale to nevadí, ono se to hodí. Pojď do ty. Jo, to je. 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 Jo, to je
Vrátil jste! Dobře, super, pojď! Jele, pojď do vápna! Pojď do vápna! Ne, ty vole. Jirko? Jirko? To nestudil. Děkuju. Už mají bolvoni teď. Má to nahrávat? No? Nevadí, Aďo! Nevadí, Eliško, vůbec, pojď stávej, stávej, otoč! Pojď, super, otoč, pokračuj lekce, pojď.
Dělej malo, pojď za ní. Na to, couvej, couvej na ty, na ty. Můžeme na střídání pak? Udělali, výborně! A jo, ty mluvte na sebe! Je to za kličku, ale... Jasně! Dolů půjde, 13. Dvanáctka půjde nahoru, jo? Dvanáctka půjde nahoru. Podržku hrátku za sebou. Červená, červená. Jojo. Jojo.
Orzlejcíky! Edo, zaber, zaber! Čekaj, zaber! Lít, lít! Nahoru, rej, nahoru! Pojď, najdi, Berča! Ano, krásný bol. Čaru! Ale zjedný! Odsevejú! Dobře. Dobrý bol, Megi. Eliška a Mineček, jo? Můžeme jít taky ještě? Super, od Bakary, paráda! Pojďte tady, jo? Tady jsem. Tady pojď, Natko. Pojď, pojďte, jeden! Agi, ty jdeš tady? Jedno! Pojď, čo? Jedno!
Jdeš tam sama. Pojď si k sobě. Slučku. A Megi, musíte když k sobě hrát. Edo, jdeš dole, pojď. A jdeme. Pojď. Megi, musíte trošku pak víc k sobě zpátky. Zpátky musíte víc k sobě. Zpátky, jinak nejde do kraje. Silvo, na co se tam štíří? Silvo. Jirko, takže to mi pochnuji, cestuju. Chceš ještě dali čaj? Ne, už je dobrý, ne. Bych musel na záchod zase. Ono přestalo foukat, je to lepší. Pojď,
Nechoďte k sobě! Ano! Ano! Tam místo na to! Dobrý už. Jino v pohodě jako tíč? Nedej mi! Nemám na foťák zapade. Pojď tam! Znova to tam dej, znova, z jedný, znova! Ano, pojď tam! Hele, Majo, pomni! Pojď, otoč! Odejš zpátky, Fíza! Nebo ty Arne,
dobře, dobře vystoupený, kudo. Rozehrej to. Hej! Taky na kartičku. A co bylo ta golmaka? Klid, Niky, klid, nic se neděje. Pojď, holky, pojď, Kaja bude dobrá, pojď, nachystáme si. Monči, už to chystejme, Kaj, dobrý? To tam to bylo taky malé. Pojď, pojď, Pavle, pojď, pojď ven, pojď ven. Pavle. Dobrý. Tak pojď. Jsi taky dobrý, pojď. Ale mě honíte tady dneska. Se mám učit kolovič, tak zdravím. Jdu to tam. Chvílo. Tak za Nikšu. Je to dlouhý, pojďte na holky. Je to dlouhý. Pojď Agáska. Hola, pojď tady. Vanes Agás, pojď. Dobrý balón, pojď nahoru! První, první! Pojď, pojď, pojď! Ahoj! Nemůžeš ustupovat! Teres, musíš jít proti míči! Podej to tam, Egy, podej to tam! Pojď, roztáhni, roztáhni! Střídáme, paní rozhodčí, střídáme! Vymějte se z maky. Majo, souvni ještě kousek, ať to stíháš, jo? Vanes, jsi neodražděnej! Souvni, Maja, souvne!
super. Dobrý, můžeš? Jo, můžeš? Jsi vám prděl. Maruško, jenom Agáta, jenom Agáta. Jo, 90 minut. Jo. Dobře, pojmáme. Pojď dostane to na Agátu na druhou stranu. A to máš taky nějaký zásluhy, jo? Jirku, nechoď, zůstaň, ať to hází vanec. Agi, natáhni to, pojď proti, hrajte spolu. Můžeme taky. Těžka nahoru. Jo, těžka nahoru, srdí šadou. Pojď nahoru. Dobře. Hele. Pojď! Sama! Sama, Meru!
Slova! Slova! Levo Lokači! Poď, získame hned! Falkurák Maruška! Veru, pojď ještě hrajem! Báro, dlouhej, Agita! Nikudo, běž k Agi! Běžte k sobě! Dáme to dlouhý!
za Sáru. To už je nemožný! Tady na úrovče! O ty golmanky! Pojď to! Pojďme! Pojď, pojď se připravit! Zádu, jo? Zádu! Pojď ještě, hrej, hrej, hrej! Pojď, pojď, pojď! Přidáme, paní rozhodčí, přidáme! Aďo, pojď! Vane, budem hrát dvě šestky a osmička předníma, jo? Maruško, budete hrát s Burákem spolu a Vane před vás. Jo, trojúholník v obráceně. Pojď, Aďo, zaber trošku, pojď. Tady dlouho, jo, pojď. Aďo, výborně odvokený. Ty kudo, pojďte blíž, kudo, pojďte blíž. Pojď hrát, pojď. Aďo, pojďte tady sem do toho prostoru. Pojď minutka jenom. Verča, Sára! To je prostě. Kudo, běž tam, jsi vysoká, ty běž na volku. Aša, ne, to je daleko. Ježko, stůj na čáze! Holky, holky, jedno tady napravoj! Šilo, na odražené, kam běž do boku, na odražený balo hrozí. Tak běž blíž. Ači! Jdo! Sáro, hlavně dolů, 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 dolů. Ale když se bylo smrta,
pískla tu penaltu, tak to mohlo být zase. Ty balóny doma. No a jo, tu že ne.